Českém Těšíně na ulici Střelniční najdete jedinečnou prodejnu. Vyměň za eko. Blíží se třetí výročí otevření naší bezobalové prodejny a pro ty, kteří tady třeba nikdy nebyli nebo neměli čas se přijít podívat, máme krátkou ukázku. Takže pojďte dál, rozhlédněte se. Název vznikl ve snaze změnit životní styl z toho klasického konzumního na více eko, tedy ekonomičtější a ekologičtější. Mám vystudovaný přírodopis a učím ekologii na základní škole. Proto mě napadlo otevřít tuto prodejnu, díky které lze styl ekoživota šířit i mezi další podobně smýšlející lidi. Najdete u nás širokou nabídku zboží. Oříšky, jak jednodruhové, tak i směsi. Také výživná semínka, sušené a liofilizované ovoce, snídaňové müsli a kaše, k ním samozřejmě čaje a bylinné směsi nebo také výbornou kávu z místní pražírny. Najdete u nás různé luštěniny, těstoviny, rýži a obiloviny, mouky, cukry a vše sypké na pečení. Také různá ochucovadla, ať už koření, octy, oleje či omáčky. Nechybí ani slané či sladké zavařeniny, zdravé nápoje a léčivé sirupy. Nabízíme rovněž perníčky, dortíky a všemožné cukrovinky. V lednici se chladí mléčné výrobky, kozí, kravské i ovčí. Máme kvalitní krůtí, kuřecí, hovězí nebo vepřové maso a uzeniny. Koupíte u nás také certifikovanou drogerii, zubní kartáčky a pasty, mydla, hygienické potřeby, prací a čistící prostředky. Mnoho z nich je na váhu. Většina nabízených produktů je v biokvalitě. Můžete si nakoupit do vlastních nádob, nebo vám navážíme do našich znovu použitelných obalů. Moc si vážíme našich zákazníků a rádi přivítáme i nové. Neváhejte a přijďte se k nám podívat. Máme otevřeno každý všední den od 10 do 17 hodin a jsme tu i v sobotu dopoledne. Těšíme se na vás. Vyměň za eko. Přidej se k těm, kterým záleží.